jsem tady. Povol bys v Regenu Place, já z nějakého důvodu mám třeba 10 000 ping. No já bych musel zhodnout jeho grafiku, ale tak já to zapnu. Ano. PvP arena. Tak počkej. Okay. Přihlásit se k Microsoft a dost už, opravdu. Jak jsem asi pamatovat heslo? No, tak se bavím. Tak jo, většina herních serverů je nyní vypnutá, je spuštěno... kolik? 16 main lobbyček. Mělo by se jich pustit asi 18. Snad se tam všichni dokážeme vejít. Kolik je na lobbyčko? 40? No, tak to doufám, že se zkusilo. Já jsem možná vypnul, že nezakoukám. Ne, jako by. Se stále spouští. A samozřejmě trošku to trvá, takhle jak se spouští, ale jede to tam. Případně, kdo není na hlavním lobíčku, mělo by fungovat lobíčka i herních serverů. Jakože třeba mini anilobby nebo podobně, takže tam případně můžete jít taky zatím. Já už se nepřijdu na server. Kdo chce sledovat, jak vypadá survival, tak se může koukat na stream. A stream posílám znovu do chatu. A vypadá to, že survival se to snaží rozchodit. Nějak nedýká moc. Ale na to, co se stalo, to jenom všichni klikají na tom lobby. No, tak time out. Pakety do paketovaný. To je krásné. To je něco o tom. Nevím, jestli s ním to rozumíte, tak si nevíte, co nevím, jestli to je hlubý paket, nebo něco takovýho. Jak vypadá paketlo. Říkám, že i stream nám vypadnul, protože spotil to odpělo ze sebe. No. Já to jsem. Survival? Jsteš na survival? Jo. Dneska to dělá. Ale už se to zase hrnulo. Podle mě jsi, že to zpátky tak odpadne. Jo, no, je to zpátky. Zpátky odpojit na fakt, to nemá cenu s tebou. Jo, já souhlasím, je to skvělý shoot. Pro mě ty rachy to bys nemusel posílat. Ale to musím tě. Strulaju let teda naseknuté, jo? Funguje. Já mám vladejš, aha. Nastavíš tam ten block place? To už mám tam, že? No. Co chceš, block place, jo? Povolit? Mhm. Ať můžu pokládat TNTčka. Na ty neodpál ještě. Možná by měl 15 TNTček, jestli se zkusil ten command. No klikám, letání se neděje, jakoby. Za kým? No mě ani Minecraft neodpovídá, ne? Ano. Za kým? Jo, ono se laglo totiž, aha. Sníž stopy na survivalu třeba na 50 a kikni všechny ty hráče. To je zvláštní, že ono to předtím úplně jako v klidu táhlo 120.
Dokonce i hydru. No, pokud nejsou na survivalu, doporučuji použít takovýhle na hlavním lobby, pokud, nebo případně na lobby miniher. Kdo má rakejtle nebo jiný podobný kosmetiky. Já to zkusím, ale nás to kikne. GG. Jo, ty se restartoval, jo. Nestartoval? Restartoval. Jo, to nevím. Mně to napsal, že se restartuje. No, to tě vyhodí ze strany, takže to starta. Je to, že 960 lidí o půlnoci jsem viděl naposledy za covidu. Tak to ani ne za covidu, ty jo. To. Jinak pro info startuje se momentálně lobby s číslem 25, takže hlavní lobbyčka jedou jako na max. Vidím ještě, že nějaký mini ani nám zůstaly běžet, takže to rychle napravím. Sany, už dost, tak. Sany, Miriany, konec, prostě. Je nám to líto. Sany mu jako běží, on si zapnul. Sany se to zapne, tak Sany jako... Sany najde cestu. Takže doufám, že tam bude dostatečné místo pro všechny. Aspoň v nějaký rozumný míře. 25 lobby, 1000 slotů, 26 máme 980 lidí, tak... A lobby 26, to připojeme. Kdyby jsi naposledy byl na lobby 26? No, asi nikdy, ale... To jsem asi nikdy nebyl. Tak, co se... Taky? Jde si dlevo. Vypadá, co jsi restartoval. Zapíná se. Já jsem říkal, že jsi restartoval. No. Ne, já jsem říkal, že jsi restartoval, takže já jsem ho restartoval. Lobby 26 je moje oblíbený lobby. Samozřejmě nějaký lagy jsou předpokládatelný a server není absolutně měřenej na takovouhle zátěž, ale snažím se rebalancovat všechno tak, aby běželo co nejhlavní pobíček. Momentálně se startuje lobby 28. Tam potřebuju. Další tvoje nový oblíbený lobíčko. Já přemýšlím, kdyby jsme server vypínali za covidu. Kolik by dělal jít jiný? Lobby 280. Lobby 60. Jinak to, proč nevidíte všechny lobíčka v seznamu lobíček, je jenom proto, že jsou plný a jsou plný, tak se tam nevstavil. Ale kdyby se například připojil ten příkaz, tak lobíčka opravdu běží. A ti hráči na nich jsou, protože momentálně neběží skoro nic jiného než lobíčka. A těch je fakt hodně. Teď se startuje lobíčko 29, přičemž pořád běží ještě lobíčka nějakých minihodových částí, jako třeba Skywars, mini UHC nebo mini Any. Pokud chcete mít trochu klidnější, tak na těchto lobíčkách je mnohem méně lidí, než na hlavních lobíčkách, které se všechno čekují. Jupi, jsem na lobby 28. Tak vidím, že lidi se připojou na ty minihrový lobička. Tak jo, survival je odbouchnutej, TNTčka ho kompletně vyply a
Nyní si myslím, že můžeme přejít k hlavnímu lobby a tím pádem i celému serveru. Ještě stále se nedohráli Crystals, cože? Ty Crystals furt běžej. Ještě možná na testiáku. Ano, ano, testiák Crystalu běží, protože ten se nevypne a testiáky jsou úplně mimo, takže tam... Jo, on tak dobře, tak pokus číslo dvě, a kdo se chce koukat, to musí se koukat na stream na Twitchu. A stream na Twitchu běží na odkaze twitch.tv/spet.i, kdy přijímám odkaz, takže to je... Tak mi pamatě naspadne znovu. Ty jsi dal 50 slotů. No, dal, ale ono... Já to bylo... Nesouhlasil, tak já jsem to dal komandem. A ono tady, že... Už jsem to stopnul. Klidně whitelist. Už jsem to stopnul, pro vyhráče. Ok. To byl ten solved. Tak. Teď zkusím. Takže... Tak jo, na streamu Spety to ukazuje, jak vypadá momentálně survival, kdo byl na survival na lobby. Tak víte, že tohle není úplně klasická situace. Nicméně, uvidíme, co se stane, když to zapálí. Možná bych to s nimi TNT úplně nepřeháněl, co myslíte, co to zkusit po nějakých částech. Já tady vidím to využití toho procesoru a... Oni mají hráči, ale mě popáří. Mám takový pocit, že tam právě, že to právě schořelo. Aby nevyhořel server od nás. Au. Aspoň se vytáhne ten prach. Au, vidím, co tam vzali. Ono to říká, že to dává atmosféru. Tak kdyby se zastavili... Atmosféru konce. To no, přesně, jak říká. Ne, tak on ten survival protestuje, protože už má být 15 minut čtvrtvej, že jo? Odpal to. Jo, hočkej, se k tomu dostanu, tak já to odpálím. Zaky to odpálil. Zaky to odpálí. Už to vybuchuje. Jakýže má využít ten procesor? No, tak dobrý. Na mě se bouklo teda... Všičku si ho nejde. Tak jestli bouklo, tak tak ještě to chytí, to bylo tak ještě, jo. No tady vzadu je úplně spawn nedotknutelný. Tak tady dáme ještě pár TNTček, potom je to málo. No ono se zaloglo, že? Ale... Ne. Malinký pozastavení času, ale to je jenom pro efekt. Jak se budu dělat přes Vartadet? To právě to dělám. Tak teď možná nějaký hráč dostanu do TNTčka. To jsem udělal moc asi, co? Oh, no. Ale... Myslím, jsem tady sval TNTčka zrovna. Asi nech to, nech ty moje. Já se přežije to. Ten server. No. Jdem to otestovat. Tak GG se srovnám. Teďka server mě budou myslet, že to tam nějaký žhář zapnává. Tak to bych, že s tím asi čákám od první. Momentálně GG 29. Cashby. Já tě uvedu v omyl. Survival CPU 400%, jo. Mála, smíš, jo, smíš. OK, 450. Tohle je docela úsilný, ale... Můžu si, že ve verzi kolem jedničky, kdy se obloupa takováhle kostka jedniček na draftu, tak... Tak šel domů.
No asi záleží jak tomu, protože některým se to seklo, například mě. Mně se to seklo, ale záleží jak jsi daleko od toho. Já ještě koukám, blízko, ne? Když kdo se chce blízko, koukat, tam... zpět streamuje. Tam je to vidět. Tam je to vidět, kdo neví odkaz, posílám ho zase opět do chatu, abyste ho nemuseli mezi těma 15 zprávama hledat. Mám pocit, že Spety ho přepnul, takže je v přepnutých zprávách, když tak. Špeky si tak. Blízko k tomu není dobrý nápad jít. Blízko to vypadá ještě šílenic. Já bych chtěl říct, že bych přežil ten kostel, prostě ukázal to, že víra má smysl. Petříček by byl nechutný. A co si myslíte o té podzemní, tady jako tý, jako, já nevím, co to tady má být? Jo, myslíš tam to, o čem nikdo neví? Jo. Běž tam dolů. Běž se podívat do kostela. Ono jako ten kostel není tak nevinný, jak jsem tohle to, já jsem sem portnul zpět, jo, tohle je pod kostelem. Kdyby to někoho zajímalo, tak jsem to tady určitě nepostavil já. A Dej si to určitě nezablokoval. Ale já jsem policie. Komando! Ne, to se nebude zabavovat. Ne, to se nesmí. Zabavuju. A dost. Sakra. To tady krásně přežilo dlouhou dobu, bez povšimnutí. Ne, spět, to viděl jenom pár vyvolených. Proč se to neodbouchlo? Protože podle mě vybouchnou ještě ty týmtíčka tam nahoře a tyhle ty se vybouchnou až potom, co vybouchnou tam ty všechny, co jsou zapálené. Aaaa, Minecraft. Podle mě Minecraft jsem to nachystal. Ale jako ono, kdybyste viděli ty týmtíčka zblízka, jako hodně zblízka, tak to je jako pod extrém. Já jsem byl hodně blízko. Ale funguje zvrzná hůl. Protože ono z dálky to je práv v klidu, ale... Okay, jako čím blíž jdete, tím je to šílenější. Je to pohoda, moje GPUčko je na 56 stupňů. To dá, ne? Já mám default navíc. Jede procesor na 102 stupňů, takže v klidu. Já mám 50 na procesor. Ok, teď mám 38, ale taky měl by se stejně vyčistit, tak... Nebo ne, jednou mi to bylo řečeno. Jo, to si pamatuju. A to už bylo, je vyčištění v kvůli. Nevejdu se nám lobičko do menu. Dva zátky byly asi málo. Tam vlastně někdo nepočítal, že by bylo dvoustránkový menu. Já jsem rád, že celý ten plugin nespal, takže to bylo jako zvíkej. To je taky pravda. Ok, já bych si přesunul jo, na to. Jo. To je labičko, protože tohle bude... Přesně tak, tohle bude... Teďka tady chala. Jde vidět ta paseka. Třeba až to vybouchá, když se vrátím. Ok, půjdeme na hlavní lobby ještě. Na jaký chceš, Petr? 21. To... Nefunguje Whitelist. Tohle, ale kam chceš? Jo, na tohle, jasně. Jak nefunguje Whitelist? Musíš dát ten náš, ne? To by mi to možná kikne, ale všechny. To máš nějaký Whitelist. No to je to, co jsem řešil, to... Na lobíčku není. To pustíš, jako... No. A normální bajte jsme rozjedem? To mi funguje? Já nevím, proč jsem funguje, ale nejde. A ten asi ne, mě pokaž tam dodat to. A to je asi v pohodě. To bude v pohodě. To asi zvládne. Jo, to zvládne. Ano, to je. Let's go. Let's go. Vezmu ten náš.
Nechcem dát ještě společnou fotku tady. Jo, možná můžeme. Někde asi tady. Ten co nemám nahrát jiný banner. Já tady před logem takhle. Umíro. Kde je kamera, kdo fotí? Hej, jsi vepředu. OK. Nebo jsme ty vyloh? Tak úsměv. Nedávejte ty partikly. Ještě jednou. Nemrkat. A vypněte si ty partikly, kdo máte. To ne to. Snažím se otevřít kosmetiky a moc to nechýlu. A už jsem se vypnul. Jo takhle, to je lepší. Já bych chtěl, aby tam byl ten nápis Fair Play, tak to trošku pojedu. A ještě to dáme takhle. Rád zapadu, čili jsme více. Když se vím, že se posouváme jako dopředu, jak furt někdo popojíždí, tak se pak posunou všichni. Já se rád ještě fotím takhle bez sebe. Jak si tam tak hezky naskládaný. Krásný, nějaký fotky mám. Já myslím, že dobrý. Tak zpět jdem odpolovat. Tak jo, pro ty, kteří nejsou na serveru, připomínám opět, odkaz je pinnutý v kanálu chat. Případně ho tady posílám, ať nemusíte spamovat a připojovat se tam. Zpět si vzal do ruky svou magickou hůlku a jdem to odpálit i tady. Erik, bude se. To dělá. Erik asi bude hodně naštvaný. Měli jsme to lobby rádi. Sloužilo dlouhou dobu. Ale je čas mu dát s Bohem. Dobře. Toho když to postavil, tak rovnou ať to odpálí. Kde seš, profíku? Tady jsem. Prostřed. Počkej. Já ti dám ten steel. A můžeš to odpálit. Děkuju. Tak jo. Může to fungovat. Jenom, jsme to víc, ty a nebude fungovat, vypnul jsi... Vypnul jsem to, nevím. Jo, okej. No tečte, kde můžete. Pomalý náběh. Abych to nechal boukat, protože to je boukat.
po, ještě pojede třeba půl roku. Ty, co se budou koukat na TNTčka, tak můžou si proletět lobby jako takový. Nebo projít, proběhnout. Samotný lobby se neskládá jenom z středu, kde jsou samotný NPCčka, ale je tu i spoustu dalších věcí, které opět jako budovy, podzemí, vnitřky. Ještě tady někdo otevírá rejtky, to je. To je dobrý, co? Ej, dobrý, podle... žití, hodně žití na hraně. Nevím, že to nechává náhodě a ještě nějaký kosmetiky chce využít. Chybí mu raketky, že jo, tak potřebuje. Jo, jde komplet. Lobby už nám skoro odbouchlo. OK. Blížíme se ke konci. Ještě můžeme dát posledních pár lidí na stage, jestli ještě někdo chce. Blížíme se ke konci a já vím, říkali jsme půlnoc, ale trošku jsme to protáhli. A proto bych ukončil se teda takhle pěkně 0.030. A proto máme posledních pár sekund. Podle tomu, jak mu jde čas, já lehce zavřu oči a jde mi čas o minutu jinak. Takže máme poslední minutku. Chtěl jsem, že rozloučit. Prolítávejte server. Užívejte si. Krásný 45 sekund do konce. Až vám bude v životě nejhůř, tak si vzpomeňte, 20. že tady na lobíčku každý den stály NPCčka 24/7, abyste se mohli 15. připojit na miniony rany. Nebo na Skywarse. 10. Nebo na Skywarse. 9. 8. A Sunny, 7, doufám, 6, že 5, jsi spokojený 4, se svým rekordem. 3, 2, 1, 1. Teď. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Teď se zastavil ten čas, že jo, totiž. Teď se zastavil čas. No, už vidím, už to odpověděl. Zajímá mě ten mindtrack. Je vidět, že server jede na plný obrátky a ačkoliv jste možná někteří připojení, tak ty servery běží jenom ve vzpomínkách teďka. Vidím hráče na autu, ale nikam dál už se nedostanete. To vypadá, jako by to nechtělo skončit. Server protestuje prostě. Server protestuje. Těžko říct, kde ti hráči jsou zaseklí, ale pravděpodobně se posílí ještě nějaký pakety. Já vidím TNTčka bouchat a přitom žádný lobby neběží. Je to mě už to odpojilo. Je to tak, vidím taky bouchat TNTčka. Petty ho to taky odpojilo. Prostě server zdoruje. A je to tam. Jediný, co funguje momentálně, je out. Ale pouze záložní out. V případě velkého výpadku, který dneska nastal. A
Myslím si, že celý jménenkové pleje vám tímto děkujeme. Děkujeme, že jste tady byli s náma dneska, že jste byli na tomhle 4-hodinovém a půl ukončení serveru. Jste si užili vybouchnutí, ale i třeba vyzkoušení nějaký nerelísnutý krystal z minihry. A naposledy se také zaspomínali na serverové play. Tak jestli bych mohl říct něco já, tak já teda taky samozřejmě děkuju za nádherný vzpomínky, za nádherný hraní s kamarády. Jsem rád, že jsem mohl být touhle součástí. Tudíž je dobrý si uvědomit, že něco končí, ale něco nového začíná. A já doufám, že vám začnou jenom ty krásné dny v životech a doufám, že všem budete mít všichni krátka dobrý život a doufám, že se vám vše povede. A děkuju, že jste tady s náma byli. Bez vás by to tady nic nebylo. A za to vám moc děkujem. Takže já tady taky děkuju. Tak jo, díky. Chcete si všichni projít něco? Míro, Spety? Taky co tady jste? Byla to opravdu dlouhá jízda. Nechal jsem tady velký kus života a přijde mě fakt hezký a hustý, že to končíme takhle ve velkým a s tolika lidma. Asi bych nečekal, že budeme končit tady na stage na Discordu se 700 dalšíma hráčama. A doufám, že jste se to dneska užili. Pokecali jsme tady, možná jste se dozvěděli nějaký informace z zákulisí. Zahráli jsme pár miniher. A doufejme, že nás čekají lepší zítřky. A něco dobrého. Já si řeknu, že za mě to byla taky velká část mého života. Je to neuvěřitelné. A když jsem nad tím teď přemýšlel, tak vlastně to byla více čtvrtina mého života. Což je dost. A jestli někdy dál, někdy v budoucnu se budu takhle třeba loučit s nějakou prací nebo něčím takovým, co bude další čtvrtina mého života, tak to bude obrovský. Tohle bylo obrovský. Jsem strašně rád za to, že jsem tady mohl být. Byla to super příležitost, která mi toho dala strašně moc. A budu vzpomínat jenom s dobrým na play. A díky, že jste všichni dneska dorazili. Nečekal jsem, že nás tady bude tolik. Říkal jsem o dost mnoho lidí a jsem moc rád, že to jsme to skončili ve stylu. Nevím, jak vy, já jsem stále na serveru. Je to, pakety lítají, ale ty servery moc neběží, takže v podstatě jenom ubíhá čas, než Minecraft si to dokáže střepat. Minecraft prostě taky nevěří, že to chcí plotej. Myslím si, že ty servery běžely 9 let, teďka jsou překvapení, že chceš vypnout, že jo. Si říkají, to je nějaká blbost. Třeba apríl, že jo. Přesně. Já bych se chtěl taky připojit, jenom stručně, nechci opakovat to, co tady říkali ostatní, a proto vám jenom řeknu všem, děkujeme. Ještě někdo? Ten, kdo je tady ve stage, zatím ne všichni, co? Je 88 žádostí o slovo. Myslím si, že bychom mohli vybrat ještě aspoň jednoho, dva lidi. Jo, takhle na závěr. Míro, jestli se toho zhostíš. Tak já tady někoho vyberu. Já to vezmu tak, že mám tady dva lidi, kteří jsou na začátku. Tak vezmu prvně tady Čech Daniel. Jestli chce na stage pozvat, to přijme. OK, přijmu to. Ahoj, vítej. Okay.
Halo, halo? Neslyšíme se. Tak asi bych vybral někoho jiného. Jo, asi vybereme někoho jiného, no. Dobře, tenkrát to nebude první, jsem chtěl tady jim. A ještě ten, kdo tady ještě. Tady by mě zajímal názor, ten velice náhodný člověk. Hřib? Vůbec ho neznám. Jo, vůbec. Hřib, kdo to je? To jsem nikdy neviděl. Jo, taky ne. Díky, že jste mě vybrali tady na pódium. A já jsem... Bohužel se už nestihl připojit na survival, když se to odpalovali, to je trošku mrzí. Ale jinak... Jo, je to... Je to smutný, mrzí mě to, ale... Nejde nic, no. Ale musím říct, že téměř 700 lidí je to největší počet lidí, jako před kterým jsem mluvil, to určitě. A děkuji všem moc. Díky. Tak já vyberu ještě někoho. Měl někoho, kdo má třeba nějakou otázku. Ale nevím, jak to vybrat. Třeba Kingham. Ahug, nebo jak si čte jeho jméno, jsem vybral. Zdravím. Upřímně jsem nečekal, že mě takhle vyberete mezi 675 lidmi, takže tady zdravím všechny. Děkuji, že jste mě tady pozvali. Můj dotaz je, jak to bude s Queplay Discordem, anebo s Queplay stránkama, jestli budou funkční. Ke stránkám, odpovíme to, že stránky poběžou dál. A Queplay Discord? Ten poběží dál? Už, jak už jsme tady říkali, tak zatím poběží, ale uvidíme, jakým způsobem to bude moc fungovat, protože například ověření pravděpodobně nebude fungovat. A spousta dalších věcí, stejně tak nelze mít Discord, pokud nebude tam nějaká moderace. Nicméně určitě do zítra se nesmaže, to jako pořád bude existovat. Dobře. Tak z mojí strany je to všechno. Ještě jednou moc děkuju, že jste mě takhle vybral mezi 680 lidmi, to jsem opravdu nečekal. Jinak ještě než odejdu, tak mě jsem jedna v jedna s Flutisem a dopadlo to tak, že mě se sekl komp. Napsal jsem Flutisovi a on mi napsal, že se mu to taky laklo, takže kdo vyhrá, kde stále, to je otazník. To je všechno. Přeju krásný večer. Taky. OK, ještě posledního a tím se asi ukončíme. Přemýšlím, kdo to je. Jo, dobře, tak do Kingam. Jo. Tak nečekal jsem, že budu nakonec. Děkuju teda všem, že jsem vás mohl poznat, hlavně tebe Spety. Hodně věcí, co jsem jakoby v týmu sezbíral, využívám hlavně ve svém reálném životě. A to, co jsem se vlastně naučil tady na Queplay, tak vlastně ve finále fakt používám jenom v realitě, nikde jinde. Děkuju za 9 let tady ten instý práce, co vy pro nás jakoby hráči děláte. Rozhodně to z vaší strany nebylo jednoduchý. A jsem rád, že jsem vás některý poznal. A moje otázka zní, že co máte teďko v plánu do budoucna a jestli máte v plánu někdy
otevřít ten server jenom z nostalgie a třeba udělat na tom nějaký event tady to, z toho typu. Jakoby po nějaký určitý době. Díky za podporu. Co se týče udělání takového eventu, tak nic takového plánu momentálně není a myslím si, že vlastně bavit se o tom teďka asi nic takového prostě v plánu není. A co se týče jinýho plánu se serverem, tak taky vlastně žádný není. Decid. Zbytek je na individuálních životech každého člena týmu a na využití jejich zkušeností nabraných během tady té dlouhé jízdy. Tak jo, ode mě je to všechno. Hezký večer a díky za všechno. Tak jo. Hezký večer. Díky. Večer. Tak jo, já myslím, že tím jsme došli v podstatě ke konci. A server sice ukazuje pořád nějaký hráče, ale a mohl bych je všechny vyhodit. Nicméně myslím si, že to nechám na Minecraftu, až uzná, že opravdu není nikam se připojit, protože nic jiného než Bungee Cordy neběží. Takže nejsem si úplně jistý, kde ty hráči jsou. Možná se jenom připojujou, těžko říct. Ale eventuálně to dojde na nulu. A na té nule to určitě nějakou dobu zůstane. Myslím si, že nějakou dobu tam uvidíte to. Takže tak. Já vám ještě jednou díky za ten dnešek. Myslím si, že když se podíváte na jakýkoliv grafik, který ukazuje, kolik hráčů bylo na serveru, tak takhle hodně kvalitně hitnutá tisícovka, na který jsme to limitnuli a po takhle dlouhou dobu přečela úplně všechny servery na československé scéně. V podstatě dneska jsme byli totální top jednička. A díky a mějte se fajn. Doufám, že sám bude všem dařit. Tak jo. Hodně štěstí a mějte tak se krásně. Ahoj. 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 Thank you.